Kafka. Victoria. Čau, vítám vás u nového videa a dneska je tady rande naslepo s TikTokerama. Naslepo není, protože se známe, ale je to naslepo. Takže, jak to znáte, dáváme otázky, dáváme odpovědi, nejhorší odpovědi vypadávají, nejlepší odpovědi zůstávají. Jdem na to. Let's fucking go! Ahoj, já jsem Eliška, je mi 18 let. Ahoj, Elišku. Ahoj, Eliška. Otázku tady mám. Jsi spíš romantický typ nebo frajírek? Jakože bad boy. Ale jednička. Hele, tak asi spíš jako romantický, jako nevím, nechci si na nic hrát a jako to rád holku pozvu takhle na večeři a jako třeba něžněji, než jako spíš to, takže asi romantický. Tak každý, kdo má pozná, tak ví, že prostě nejsem bad boy, ale jsem prostě romantik a záleží mi prostě na děvčatách, že ako sa cítia, ako sa so mnou cítia a ako sa budú cítiť so mnou. Takže já si jsem spíš romantik. Trojka, já taky jakoby spíš romantik, jako bad boy je cool krátkodobě, je to sranda, ale dlouhodobě to stejně potom nevydrží, nebo myslím si to aspoň já, takže romantik jako dlouhodobě určitě lepší. Takže čtyřka, já jsem rozhodně romantik, já nejsem z hajzlík teda. No, ty vole, Něco mezi, ale spíš romantik. Já jsem měl tady jenom jeden vztah. A jednu holku. Já bych řekl, že jsem z víc procent romantik, ale určitě i tvoje polovička má ty dny, prostě kdy chcete být taky tím bad. Já si myslím, že jsem to dobře vysvětlil. Jsme jako všichni odpověděli stejně. Tak koho máš radši, tak povedz si, že... Počkej, ale tohle to nedělej! Asi jednička, pryč. Druhá otázka. Kdy se mě pokusíš políbit poprvé? Víš co, to záleží od okolností, že aké jsou, ako to ty cítíš. Nebudem to tlačit, ak to přijde, tak to přijde. A kdy, tak keď to budeš ty cítit, víš. To je jako spíš o mě, než o tobě. Ako aj, víš, že já skôr nechám to na holkách. Aby to puťák. No, poď. Trojka, pokud to bereme čistě jako hru a odpovídáme jako v téhle soutěži, tak klidně teď. Ne, říkám, ale to soutěž, jo. Já tak čtyřka. A můžu jít za tebou jenom? Ne, ne, tak jako to samo přijde, je to hlavně oboustranný, víš, takže když to vycítím, tak tě prostě políbím. Hotovo. No, pětka, tak jako asi podobně čtvrka, protože třeba to poznáš jisté holky, když jste třeba na prvním rande a tak z ní poznáš, jako, jestli se má k tobě, jestli by tu pusu chtěla nebo ne, a když jsme třeba jako na konci, než bych to nějak tlačil, třeba kdyby to rande bylo fakt povedený a věděl, že si rozuměl, tak bych ti tu klidně na prvním rande jako zkusil tu pusu dát. Kdyby zuhla, tak bych byl hrozně nasraný. Já vám to poznám. Tam tak trojka pryč. Jakou máš největší úchylku? Rád akože škrtím děvčata, aj keď jim to nerobí dobré. Takže Tyrka, pořádný poplácání po zadečku, no, ty vole, jako to je takový jediný, jo. No tak jako, já nevím, jestli teda kluci tohle berou jako úchylky, protože třeba taky to škrcení, když jako máte nějaký důraznější sex, nebo doplácání po zadku mi přijde úplně normální. No jo, ale říkám, nemám jako žádnou nějakou výraznější úchylku, jako úchylka je něco, co se podle mě hodně odlišuje, takže to asi nemám, a když to takhle preferujem, tak já mám rád jako, že třeba jako když je to mokrý, slina, ne jakože chcání to ne, čvak, to ne, ne chcání čvak, ne, čvak. Ale prostě třeba nevím, pomoci slinama prostě a tak, ale jakože úchylku vyloženě to je normálka. No právě, proto říkám, že to je jakože normální, že asi to nevybočuje žádného toho. Ale třeba, že bych chtěl ty vole, ti dám nohu do pusy, tak jako to nemám, to nemám, to žádný takový. Já nevím. Pětka. Ty vole. Takovou dobrou odpověď jsem zajebal. Eliško, máme toho hodně společného, pak na to. Zatěl nie, Eliška. Zatěl. Počkaj, bradavka mi vidno. Počkej. Já mám vidno mi koule. To je dobré. Ty keby celý čas mi kvítalo koule. Ano. Jo. Tak a poslední otázka, to je hodně důležitá. Vadil by ti vztah na dálku? Určitě ne.
pretože láska hory prenáša a myslím si, že to by nebol žiadny problém, chápeš? Veď vidíte, že ja tu chodím kvôli vám proste 9 hodín a to, že mne to by nevadilo. Ak tej druhej polovičke by to nevadilo. Ale 4K, mne by to asi vadilo. Měl jsem teda jeden vztah na dálku a nebylo to ono. A nevím, asi ne spíš. Určitě ne. 4 ven. A dílej! Ahoj, čau tě, on se vybrala. Zdravím, jmenuji se Domča a je mi 16 let. A mám první otázku pro vás. Vadilo by ti, kdybych byla nezletila? Jednička. Asi, ty vole, popravdě. Kdyby ti bylo třeba 14, tak jo, ale pod 14 bych nešel už. A mě by třeba byl věkový rozdíl, kdybych měl třeba max 3 roky, tak by už mi, by to bylo asi blbé, to už bych nešel. Takže tak. Já ti povím tak, že iba 4 slova. Věk je len číslo. Period. A vězení je místnost. Já asi taky souhlasím jako s Kubem, že věk je jako jenom číslo, ale ne úplně jako doslova. Vězení není jenom místnost. Takže asi jako Kuba, že věk je jako jenom číslo, pokud se ta holka chová starší, tak klidně jí může být 17 a může se chovat líp než holce, který je 28 prostě. Takže teoreticky jo, ale samozřejmě ne 15. Jo. No a já to tiež bonus, dvojka. Ne, bonusy se nehrajou, to jsme říkali včera, bonusy končí. Končí odpověď, konec. Můj čas vypršel. 4K, mě by to asi nevadilo, když bychom si jenom povídali. A tak koukali na sebe, že jo. Pod 15 ne, asi by mi to vadilo, jako vztah, asi ne, určitě, pod 15 nejdu. A já se nebavím pod 15, nezletilý. Sorry. Já jsem špatně pochopil. Jo, nezletilý, vole, jo, sorry. Ne, tak to by mi nevadilo. Easy. Konec? Tak a kdyby se ta holka, třeba kdyby bylo 16, nebo tak, a chovala se fakt jako děcko, tak jasně, že by mi to vadilo. Ale kdyby bylo těch 16 a chovala se ty vole, stejně stará jak já, nebo ne-li starší, tak by mi to určitě nevadilo, kdybychom si rozuměli. Záleží tam hodně i na té mentalitě, no, ale jakože ne, nevadilo by mi to. Vy jste odpověděli všichni stejně zas. Tak jelikož jednička dala takovou divnou odpověď z začátku, tak jedna ven. Dostala bych druhou šanci, kdybych tě podvedla. Dvojka, podle toho, že o co by išlo, ak by išlo nějaký závažnější priestupok, tak nedostala by si, bohužel. Asi vieme, o jakých veciach sa bavíme, ale ak by to išlo o nejaké proste maličkosti, tak je jasné, že by som dal druhú šancu, lebo ja som taký milostivý človek, že rád dávam druhé šance. Trojka, hele, hrozně by záleželo, co by se stalo, a zároveň i kdyby se to stalo. Že kdyby to bylo nějak na začátku toho vztahu, tak určitě bych to jako neodpustil. Ale v momentě, asi kdyby to bylo už, že bychom spolu byli 5-6 let a prostě něco by se stalo a hlavně bych se to dozvěděl jako od tebe, ne od někoho jiného, to je hrozně jako důležitý, že by za mnou jako ta holka přišla a řekla, hele, posrala jsem to, ale už bychom spolu... Nepípá ta kamera? No. Dobrý. A že bychom prostě spolu byli, nevím, 5, 6, 7 let a za tu dobu by se jednou něco zkazilo, tak to není tak, že bych zase chtěl ukončit úplně dlouholetý jako vztah kvůli jedné věci, když se stalo předtím hrozně moc dobrýho. Ale kdyby se to stalo na začátku, třeba prvním půl roce, tak to bych to určitě nedal. 4, já bych určitě nedal druhou šanci. Jakože když to uděláš jednou, tak to uděláš i po druhý. A to už by se jenom takhle vezlo, takže určitě ne. Můžu? Tak 5, já i když si teďka můžu jako navykládat, že bych určitě druhou šanci nedal, protože prostě podvod, ty vole, to je prostě moc, tak si myslím, že i kdybych jako toho člověka fakt moc miloval a potom si myslím, že po nějaký době by nás to k sobě furt táhlo, tak bych to asi znovu zkusil, ale jako určitě už by tam byl ten odpor, že bych toho člověka dlouho nikam nepouštěl, prostě nevěřil bych mu a podobné věci. Ale řekl bych, že ze začátku určitě bych chtěl pak pauzu nebo se prostě rozejít a pak už by to záleželo na okolnostech, ale překláním se spíš k tomu ne. Jaké tam mám čísla, prosím, znovu? 2, 3, 4, 5. Tak já bych
omlouvám se, abych hodila 3, protože já podvod prostě nesnáším a nedala bych nikomu šanci, kdyby mě podvedli. A já jsem to rozvetlil, že... On říkal, že je velkorysý, že by dal druhou šanci. Promiň. Tak jo. Vadilo by ti, kdybych byla slavnější než ty? Lika, určitě ne. Protože já si myslím, že musí být nějaká nadradenost a podradenost, co se týče čísel. Já jsem povedal, ty vole. Přemýšlíš, vole, prostě řekni, jak to cítíš. Tak nevadilo by mi to. Určitě rád by som nějak podporoval tu druhou polovičku. Ako by sa dalo a určite by som držal palce. Aj keby sme proste neboli spolu, takže. Takže, Štyrka, mě by to určite nevadilo, ja akože nekoukám na čísla na slávu takhle. A ty máš víc čísel než já, ale takže mě to nezná to. Mě to druhou neznám, takže nevím kolik máš, ale ne, určitě by mi to nevadilo, na tohle nekoukám. Můžu? Tak mě by to taky určitě nevadilo, protože zároveň že by to bylo přínosem pro mě a zároveň, jelikož se taky snažím nějak dělat sociální sítě, tak bychom se navzájem mohli podporovat a prostě čísla jako to nic neřeší, že má někdo víc čísel neznamená, že je něco víc než ten druhý prostě, takže jako určitě by mi to nevadilo. Jo a koho mám teď jako vyhodit, když jste to řekla, cetrolové? A kdo to začal, Kube, no? Kube, řekni něco jiného. Ne, já jsem začal prostě toto, aby si... Ale ty jsem měl nějaké nadřízenosti a podřízenosti. Ale ne, potom, že prostě bych podporoval, vy byste nepodporovali. To není pravda, když jsem řekl, že se můžeme navzájem podporovat. Tam by to bylo jedno, chápeš, na té druhé polovičce by to záleželo na tom, víš? 4 ven. Je to mrtka, kde si to byla? Dělám si brdel, mega mi to vadí, vole. Ty vole. Tak jo. Kámo, kdyby jsem to vyhrál, budu nejšťastnější. Vadilo by ti, kdyby se na mě každý koukal? Dvojka, záležalo by to na akom vzťahu by sme boli, ale určite by mi to nevadilo, až kým to by to nepresiahlo nejaké medze, ktoré by mi neskôr vadili. A určite by som rád tú druhú polovičku nejak potom ochránil, alebo podporil a určite pobil. Môžu? Pobil? Pobil! Pobil! Fajty a tak, vieš. Môžu? Ja, môžeš. Tak, pětka. Já bych hal, kdybych řekl, že mi to nevadilo, ale určitě bych jí třeba nebránil v tom, ať nosí jakože v čem je příjemný, ať se třeba ukáže nebo tak, protože každý se chce z nás ukázat, když to má ty přednosti. Ale samozřejmě, jak řekla teda tady dvoječka, kdyby to překročilo nějaký meze, že by třeba jsme šli a někdo by si začal nenápadně fotit, nebo v klubu nějak ošával nebo něco takového, tak to jako vůbec, to bych okamžitě jako chtěl zakročit a nějak to vyřešit, protože to je, co je tvoje, má být tvoje, že? Jo, prostě co je tvoje, je tvoje a když se chcou podívat, ať se podívají, s tím prostě každý se podívá, když vidí nějakou pěknou holku, ale prostě čeho je moc, toho je příliš. Dva ven! Ne, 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 čekání, ty vole! Ne, ne! Ty vole, teď ufotil týpek, já jsem za ním přibyl a chtěl jsem ho zbyt, víš, takže... Fakt, myslíš, že pohlázá kluk, až otočím týpek s mobilem, takhle víš, ne? Jdeme, otočím se, on to otočí, otočím se zpátky, já zase ufotí, vole, říkám, kámo, tak to vůbec, pičo. Co to říct, vole? Já tam mám useklou hlav. Já jsem si... Počkej. Takže máme 5, 4, 3, 2, 1. Změníme si čísla. Ahoj, já jsem Anet a jim 18 let. Zdravím. První otázka. Jak by sem na rande měla přijít? První otázka. Jak by sem na rande měla přijít oblečená? Tak to záleží podle toho, kam jsme šli. Kdybych tě vzal třeba do restaurace na první rande, nebo někam na jídlo, tak bych určitě chtěl, ať jsi oblečená nějak formálně, jako ať tam prostě ladíme, ať nepřijdeš v teplákách a v mikině. A kdybychom šli někam do přírody nebo někam spolu na výlet, tak ať si vezmeš prostě to, čem ti je dobře, ať ti je příjemně v šatech, třeba když se jdeš jenom brdě, jsme šaty a když tepláky a tenisky, tak si prostě vám tepláky a tenisky. Takže dvojka, hele, mě by to bylo asi jedno říct, jak chceš, jak se ty cítíš, bys byla oblečena, no. Trojka, hele, mě na tom úplně nezáleží, asi nejdůležitější, abys ty se s tom prostě cítila dobře, abys ty byla v pohodě a víš co, kdyby se vzala nějaké věci, které třeba vypadají dobře, ale to by v nich není příjemně. Tak jenom budeš mít blbou náladu a nechci si kazit náladu, takže radši ať máš na sobě to, co ty chceš a máme pohodový vibe. Tvorka, tak keďže já obľubujem nějak fashion, tak určitě bychom mohli nějak spojit ty chodničky,
a mali by sme spolu ísť niečo nakúpiť, mohli by sme sa poradiť a nejak sa možno aj po prípade zladiť, ak by si na tom trvala. Začneme hrať matching? Jo, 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 tak určite by sme... No, byš prý. No, pět, dělím. Jo, tak pět, mě je to úplně jedno, jako... Já to ukončil. Tak pětka, mě je to asi úplně jedno, kdybych přišla prostě někam do restaurace v mikině a cítíš se jedině jako v klidu, tak prostě je to na tobě, že jo, jak se oblečeš. No, asi pětka ven, no. Vidíš, to není tím místem, to není tím místem. Co se vám že prostě si můžeme vybrat, co chce. Kurva, jsem ani jednou nevyhrál, ty vole! Já taky nevím, na píču balí. No mě by to štvalo, kdyby tě to bylo úplně laxní. Jako. Jo, tak je mi to tak, jak se cítíš, tak je to to, že jo? Já, no. To je pravda, ale vyhodil jsem tě. Samé, prostě seš to ty, jo. Hey, let's fucking go. Kdo to farbal? Vidíš, a nalášení rasismu jsme to farbal? Druhá otázka. Prošel bys kvůli... Co? Ještě jednou? Ještě raz. Možu, druhá otázka. Prošel bys kvůli mě blátem ve tvých nejoblíbenějších botech? No tak jako kdybych se mohl vyhnout, tak bych se samozřejmě tomu blátu radši vyhl. Ale kdyby to prostě nešlo, že by se tam třeba topila nebo něco takového. Tak jako kdybych tě, určitě že jo, protože bys byla moje holka, jako miloval bych tě a ty vole obětoval bych pro tebe jako skoro všechno. Tak třeba jako zdraví rodiny a tak jakože... No jasně. No, ale jako jinak majetkový věci a takhle podle mě ve vztahu se nemají vůbec jakože brát zřetele. Takže dvojka. Ale já nevím, proč bych to dělal, bych se sundal a pak bych šel prostě boss. Trojka. Hele, mě na majetkových věcech úplně jako nezáleží, takže prostě byste po ty ušpinili a pak se prostě vyperou, takže, nebo nevyperou, prostě umejou se. Takže bych si je klidně ušpinil, tebe bych přenes, aby se neměla špinavý a nevěděl by mi to. Kam jak jdou naci, ty vole. Ale to je pravda, vole, jako peníze budou, víš, nebudou. Tak čtvorka, keďže obľubujem topánky, tak by som sa vyzul, zobral by som do jednej ruky svoje obľúbené topánky a do druhej ruky by som zobral teba a prenesol cez blato a potom by som ťa na suchom mieste niekde uložil. Čo máš 50 kg, by si zvedol. Jednou rukou, ne? Jednou rukou. Tak jako to jsme řekli jako... Prečo mám vždy prerušuje dvojka? Vždy má dvojka prerušuje, nemůžu mať dopojat prostě. A řekli jsme to stejný? Dvojka dělá velký problém. No, já jako skopíroval to prakticky. Čo veď, ja som celou skvôr povedal. Pozor se chlapa. Čtyři. Ven. Pozorujete se, Frajci. Luky, tam se sobě zadil. To mě baví. Za třetí. Vadilo by ti, kdybych vydělávala víc než ty? No tak jako, z toho mužství bych asi makal víc, prostě ať je to nějaký stejný, ale určitě by mi to nevadilo, prostě kdybys měl nějakou lepší práci nebo nějaký větší postavení, kde by se ti líp dobřelo, tak samozřejmě, že by mi to nevadilo, že jo, byl bych rád, ale snažil bych se prostě tu rodinu zabezpečit já, aby to nebylo, že bys peníze nosila jenom ty, jelikož bys měla víc peněz, prostě já chtěl, abys mi kupovala věci, ale chtěl bych ti dělat radost i já. A taky přinášet nějaký ty zdroje přímo do té rodiny. Takže dvojka. Mně by to nevadilo. Aspoň bys mi mohla něco koupit, ty vole. Když já nemám ještě peníze. Takže bys mi mohla něco koupit a... Let's fucking go. Trojka. Na bys viděla více, jaká bys musela být hodně dobrá. Takže 15 aspoň. Nebo takhle, kdybys viděla více jak já, tak bych to mega cenil. Protože vím, že to není úplně. No vidíš to úplně mega, co jsem řekl. Uklidni se, vůbec mi to tam neskákej. To stejný vole, drž hubu. Já bych to dvojku vyhodil. Já taky. Hele, takhle, jako určitě bych to cenil a naopak, naopak podle mě i si za to, jako je za to i respekt, když prostě někdo vydělává víc, podle mě v tom není vůbec žádný problém, jako nějaký ego a tyhle věci. Jako za mě jako nejsou vůbec jako důležitý, kdo vydělává víc míň, tak neřeším to vůbec. Naopak bych byl rád, že jsem s někým jako úspěšným a můžu mě inspirovat. To je hezký. Takže dvojka jde do vypadni! Cože? Jsi pěkná. Jo, haha.
Dobrá. Je to matka. No, tak. Za čtvrté, máš radši, když je holka středem pozornosti, nebo spíš klidnější? Píčo, to bych teda říkala. No tak jako. Záleží hodně na ní, že jo? Každý má jinou osobnost, každý chce být třeba středem pozornosti, nebo naopak je někdo rád v postraní. Ale jelikož já jsem rád středem pozornosti, snažím se furt házet nějaký vtipky, prostě, aby mě lidé viděli, aby se mě zajímali. Tak bych byl asi, kdybych se musel překonit, tak bych byl asi radši, aby byla taky středem pozornosti. Protože myslím, že holky mají rády taky, když se o ní hodně ví a dívají se na ní všichni a obdivují je. Trojka. Ale podle mě je důležitý, co chce vlastně jakoby ta holka. Pro mě klidně bych chodil s holkou, která je středem pozornosti. A klidně bych chodil i s holkou, která je jako... Nevadí. Klidně bych chodil i s holkou, která jako je úplně klidná, že podle mě na tom vůbec neřeší. Za mě je fakt nejdůležitější, aby se ta jak holka, tak týpek cítili prostě v pohodě a byli spolu a hlavně se navzájem jako nestresovali. A tím, že budu někoho tlačit do toho, že hele, ty musíš být střed pozornosti nebo ty musíš být klidná, tak to prostě je podle mě zbytečný na sílu, takže... To zněli na politika. Ale konec. Já nevím. To je strašně těžký. Mám to říct prostě sama za sebe. Jo, prostě za sebe, ne, ale odpověď se ti líbila víc prostě, no. Mě se líbily obě. Tak to jsme prdeli. Tak já si myslím, že to jako rozved víc, ale já nebudu to kecat. Jako já taky, ale ty no, že... Já vím, co mají holky radši, takže jako... Prostě, ale takhle jednoduše, on by ti přikázal... Ne, to jsem neřekl! To bych ne, vidíš na to hodně, to není ne, já jsem řekl, že je mi to jedno, no. Ale že si myslím, že holky mají radši, když jsou středem pozornosti, když se o ně zajímá. Ale ne, že bych ti to přikázal. No právě, záleží jak teda, takže... No, však říkám, že jakože záleží to, jak se, no, jak se prostě cítí. Dal, hele, on by ti dal částečnou volnost, já úplnou. No ty vole! No, ale to tak je. Je, ale to zjistí, že jsem úplně kretén. Ne, to není pravda. Já jsem řekl, že si myslím, že já jsem rád středem pozornosti, až když ona nechce být, ať není. Ale že si myslím, že chcou. Já bych nechal myslet jí. No já taky. Děkuji. No Lukáš, tohle je takový věc promyšlenější. Nevím, takovej už... Jaký Lukáš, tady nějaký Lukáš. Já, že trojka. Já gratuluju. Díky, pane. Nech si. Čau, to já jsem Venice, je mi, oh, musím říkat věk, 25 let, prosím pěkně. Ty krávo. Co? Tak na 15. Moje babička. Co neviděl, vole. To byla 4. Chtěl bys, aby chodila sexy oblečená nebo víc společensky a elegantně? Jednička, tak jak už jsem říkal, tak je mi úplně jedno, jak holka bude jako chodit oblečená. Každopádně bychom si někdy jako třeba mohli udělat nějaký večer, kdy se oba oblečeme do nějakých jako kostýmů a můžeme třeba si zahrát na něco nebo tak. Roleplay, hej? Další. Můžeme ještě raz otázku, prosím tě. Chtěl bys, aby chodila sexy oblečená nebo víc společensky a elegantně? Tože keďže ja obľúbujem fashion a modu, už to asi o mne viete, tak určite by som to nechal na mojej polovičke, že ako by to ona cítila. Ale určite by som rád jej pomohol, určite by som s ňou išiel na nákup a určite by sme sa mohli nejak zladiť. Okay. Ak by si dalo, takže... Co to má co s nákupem? Si nechci vzniť koupiť, môžem sa tam zvázi na sebe, si nieco koupíš, vole. Tak aj, malo by to byť nejaký taký stred, by sa mohol nájsť, ktorý by sme možno našli v obchode. OK, ďalší. Jo. Trojka. Jako v první řadě by ta holka prostě měla cítit dobře, což jsme tady jako předtím říkali, to je prostě nejdůležitější, aby ona se cítila v pohodě. Ale líbí se mi víc určitě, když je holka jakoby víc sexy než úplně jakoby elegantní. Ale v momentě, kdy ona by chtěla být jako víc elegantní, tak by mi to samozřejmě jako nevadilo. Důležitý prostě a hlavně ona by se cítila jako ideálně. No. Další. Tak vy jste to všechno řekli, víc, co tady mám říkat, tak můžete asi, no tak ty vole, počvrtý vole. Nějaký citoslovce, Vladi, okouzlíš. Zopakuj to, no. Čumek, jaký okouzlím, chci, abys chodila sex oblečená. Let's fucking go. Let's fucking go. Jako, tak co mám říct víc, co vole, jste to všechno řekli, vole. Zrazu, ne? Bych vole, počvrtý opakoval, co tady mám říkat, vole. No takže, nechci se opakovat, takže to řeknu tak z hurta ten začátek, pak to samozřejmě rozvedu. Takže to... Ale to je samozřejmost, pokud by holce úplně vadilo prostě, že se oblíká společensky, tak samozřejmě ať se prostě neoblíká, když jí to vadí. Ale určitě tady víme nějaký zásady, morálky a že kdyby jsme šli někam třeba na ples nebo já nevím, někam do sezení a ona se tam vzala
nějaký prostě něco extravagantního, že by jí prdel lezla prostě až tyhle úplně všude a kozy by jí měla až u kolen. Let's fucking go. Tak samozřejmě to bych asi nebyl úplně spokojený. Ale jinak mám samozřejmě rád, když se holka oblíká sexy, že jo, ať ukáže, co má svoje přednosti. Co si budám, nám klukům se to všem líbí, když holka oblečená sexy. Takže jak chce ona, ale samozřejmě kdybychom šli třeba na ples nebo něco takového a ona se tam vzala jenom podprsenku nebo něco, tak to by se mi nelíbilo. Ne. To byl poslední? Jo. Cool. Hele, omlouvám se, trojka moc politiky. Jak tady hraje na Muse, hej? Já jsem první nevypadl, ty vole, co se děje? Já tě zabiju. Kde je samo je mě? Tenhle kolo. Neznám. Postupuje druhé kolo, to staré ještě nedostalo. Jak bys reagoval, kdyby moje segra byla hezčí než já? Tak nějak, tak ono to není jakoby úplně o kráse, spíš potom aj o tom, o těch citech, že jo, co k tobě jakože mám, kdybych si tě fakt miloval, tak asi mi je jedno, jestli máš hezčí segru. Ok, další. Tak bych tě asi opustil a vyšel za ňou. Tak sorry, ale... Ne, hej, hej. No tak jo, to je dobrý. Dobré, dvojka, tak čo, nehám mi se na to. Čtyřka, hele, určitě bych nabít trojku, jestli bys do toho šla. Ale jako, když miluji tebe, tak miluji jenom tebe a nechodím za nikým jiným, hlavně ne za tvojí ségrou, to by bylo takový divný strašně. Takže... Můžu? Bylo by mi to jedno. Jo, už teď můžeš, už. Tak jo. Teď. No tak jako zamiloval jsem se do tebe a určitě tam hraje nějakou... nějaký procenta prostě ten vzhled, ale není to všechno. A kdyby tvoje ségra prostě byla hezčí než ty, tak řeknu, že máš pěknou ségru, ale určitě bych ti nerval do ksichtu, že ty vole, dívej se, vypadej jak tvoje ségra. Prostě se mi líbíš taková, jaká seš a proto jsem s tebou. No tak ten, co by si vybral můj ségru. Dvojka skandová, ale. Skandová, ale. Já to musím jinak rozvíjet. Vypadni už! Já nechci si do finále na sebe ještě. Čau, ne! Třetí kolo, co se děje? Srandová dvojka, hej. Vadilo by ti, kdybych se malovala 2 hodiny? Asi jo. Já si myslím, jakože záleželo by kde, ale asi mi by šla i o to, jakože co, ať se cítíš jakože dobře. Takže já bych třeba zapil stream, nebo bych dělal svoje věci a měl bych třeba taky čas pro sebe. Takže bychom se tak jako doplňovali. Okay. Nice, takže 4. Jde to se malovat za 2 hodiny vůbec? Yes, jako jo, fakt? Včetně vlasů. Ale jakože, kdybych potřeboval srát, tak by mi to asi vadilo, jako. Ale jako jinak ne. Jako kdyby jsme nějak nikam nepospíchali, ty, tak, jsem to tak mi to je jedno. Mali se, jak dlouho chceš, 3 hodiny. Ok, další. Tak 5, jako kdyby jsme byli domluveni, že se někam v nějaký čas jako setkáme, nebo máme nějakou důležitou schůzku. A ty by si 10 minut předtím uvědomila, že se prostě musíš namalovat 2,5 hodiny, tak samozřejmě, že by mi to vadilo. Ale kdybychom se někam chystali, nebo chtěla bys být někam prostě pěkná, ne, že bys teda bez make-upu pěkná nebyla, ale kdybys prostě se chtěla nějak moc dobře nalíčit a se s tím fakt práci, tak by mi to samozřejmě nevadilo, že jo, okay. Ať se cítíš dobře. Všechno? Ano. Ten, co upřednestnil sraní před mým malováním. Ty vole, kdybych potřeba srát, vole, tak by to asi nebeme, tak... Samé, vole, co se děje, ty vole? Tak máme poslední otázku. Co kdyby jsem si psala i s jinýma klukama na Instagramu? Pouze psala. Psala. Tak to by mi nevadilo, že jo? Tak to je jasné, že si určitě jako budeš psát s ostatníma, ať už holkama nebo klukama. Pokud bys potom si s nima jako nedělala nějaký sexting, tak asi by mi to nevadilo. Ok, další. Tak 5. Tak mě by to asi taky nevadilo, protože podle mě většina holek má, teda normální holek na nějakých barbín, má prostě víc kamarádů kluků, tak je jasný, že se budeš psat s klukama a že se nebudeš psat jenom s holkama. A určitě bych nebyl takový, že bych tam viděl nějaký klučičí jméno, že bych ti projížděl chat nebo co si s ním píšeš. Ale samozřejmě bych chtěl, kdybychom měli nějaké podezření nebo jako něco takového, tak abychom si jenom sedli a pokecali o tom, ale jako určitě mi to nevadí. Tak ten před tebou teda, ahoj. Hey. A já Venis! Kdo to byl? Kýlej gauč, sám. Tak jo, a já, let's fucking go! Tak jo, tohle je závěr videa, napište do komentářů, kdo se vám líbil nejvíc, koho odpovědi byly nejlepší, odkaz na Instagram, všech máte v popisku, řekněte, proč tahle série je nejlepší, která kdy byla vytvořena na YouTube. A taky proč já, není. A řekněte, proč Venis je nejhorší přítel.